Ahoj, já jsem Petr a chtěl bych ti něco povědět o pathfindingu. Nejdřív, co to ten pathfinding, nebo Bůh ví, jak se to vyslovuje, jmenuje. A je to hledání cesty v nějakém prostoru. My budeme používat 2D pole, tady jsem ze stránek devbook.cz. Je to docela pěkně nakreslené, tady ten princip budu využívat. Budeme klást body do fronty a máme počáteční konečný bod a v podstatě ohodnocujeme ty pole, které jsou průchozí, které máme označené jako průchozí, a až dojdeme na konec, tak jdeme cestou zpátky a hodnoty řadíme do fronty. Takže potom máme cestu, která vede od toho počátku do konce. Budeme využívat frontu a zásobník. Fronta QE. Do fronty je to normálně jako fronta lidí, co přijdou první, tak první odejdou. Je to first in, first out. A potom ještě zásobník a to je first in, last out. To znamená, že něco jako zásobník u zbraně. První, který tam přijde, tak je poslední a vystřelíme ho jako poslední. Dobře, půjdeme ke kódu. První, co si zadefinujeme, je struktura body mapy. U té musíme mít její hodnotu x, y, potom jestli je průchozí a hodnotu, která nám bude sloužit poté k vyhodnocování cesty. Tady je list, já jsem používal, může se používat 2D pole, ale asi 2D pole převedu na list a s tím pracuju. Je to asi zbytečné, ale mám to radši. Fronta, ta slouží k hledání. Tady je zásobník, ten nám slouží k výpisu té konečné cesty. Počáteční bod a konečný bod, ten si musíme zadefinovat. Tady je konstruktor, tam si právě nastavíme počáteční a konečný bod. Tady je právě ten převod pole na list, to znamená, že 2D pole se převede na list. Musíme teda udat šířku, ale to už je takový detail, co by se mohlo dodělat, mně už se to nechtělo. Přes cyklus for each, in array, každý ten bod přiřadíme do toho listu map.add a nastavíme mu hodnoty, jako má ten bod v tom 2D poli. No, výpis 1, výpis 2 slouží jenom jako informační. Je to počáteční bod, nám to zobrazí jako jedničku, konečný jako dvojku, průchozí bod zůstane prázdné místo a bod, kterým nejde procházet, je mřížka. Tady to je taky zbytečné, to jsem sem dal jenom kvůli tomu, protože když to vypisuju, tak to mám přes kurzor left a kurzor top a tam se mi vykresluje vždycky, kdyby to bylo třeba 11, 12, tak je tam vypsaná jenom jednička, což mi nevyhovuje, ale tohle prakticky ten výpis 1, výpis 2 jsou jenom pro ukázku, aby bylo vidět, že to opravdu něco dělá. Tady to také, tady akorát potom zvýrazníme cestu, že napíšeme cesta bude se skládat z xek a bude mít červený pozadí. Za chvíli předvedu. Tady už samotné hledání cesty. Počáteční bod, nastavíme hodnotu -1, je to pro snadnější kontrolu, může tam být 0, ale mně se osvědčilo -1, ale myslím, že to je lepší. No, musíme mít tak nějaký výpočetní bod, do kterého si budeme ukládat ty body, s kterými počítáme. Potom 4 směry, toho výpočetního bodu se počítá nahoru, dolů, doprava, doleva. Tady se nám označí konec, pokud najdeme tu cestu. Hledání InQ přidá počáteční bod, ten tam bude určitě, protože z toho se vychází. A v podstatě výpočetní bod se rovná počátečnímu bodu
to dělá tady to dequeue, to vrátí prvek, což znamená ten počáteční, a odstraní ho z té fronty, takže už tam potom nic není, proto tady je hledání. Tohle se bude, dokud budeme mít s čím hledat. A potom pro každý bod v mapě, tohle by šlo asi udělat i líp, ale je to docela rychlý, takže to stačí. Pro každý bod v mapě to určí, jestli s tím bodem výpočetním sousedí nebo nesousedí, tady vlevo, vpravo, dole, nahoru, a je to, jestli se rovná y souřadnice -1, což znamená, to je nahoru, protože 0, 0 je vlevo nahoře, takže když jdem dolů, tak přičítáme k y, takže když chceme nahoru, tak musíme y odečítat, potom bm x a výpočetní bod x musí být stejný a samozřejmě musí být taky true průchozí, jinak by to nemělo cenu s tím počítat. A přidáme to do těch 4 směrů. Tady v tom cyklu projedeme všechny políčka a testujeme, jestli nějaký bod je stejný jako ten bod tady v těch 4 směrech, co jsme vybrali. Pokud je, tak to je to políčko, který chceme ohodnotit, takže odstraníme na tom indexu, kde to políčko je, a nahradíme ho prvkem z těch 4 směrů. Takhle v podstatě ohodnotíme všechny políčka, které jsou okolo nějakého, pokud teda nejsou už ohodnocené. Tady vkládáme bod, který se shoduje s konečným bodem. Jestliže ano, tak dokončíme cyklus for a cyklus while. Pokud najdeme teda konečný bod, tak konec, což je tady ta podmínka, což je cyklus, který vede až sem, tak je true, a break znamená, že to ukončí tento cyklus. Pokud tohle se vykoná, až když najdeme ten poslední bod. Pokud to se nenajde, tak jdeme na další číslo kroků, to znamená, ta hodnota toho políčka se zvětší o 1 a zase přidáme bod do fronty, aby se bylo z čeho hledat, takže přidáme body, které máme okolo výchozího bodu v těch 4 směrách prakticky. Pokud jsme teda bod našli, tak tenhle cyklus se přestane vykonávat a jdeme dál, vyhodnovací část. Umístíme počáteční bod, který se při ohodnocování přemazal, to znamená, že mu dáme tu hodnotu -1. To se dělá tímto, zase projdeme všechny body v mapě. Cesta push první do zásobníku jde konečný bod, takže znamená, že ten bude na konci. A zase musíme nějakou hodnotu, která bude dočasná. Cesta je celá, musí být false, tohle se bude vykonávat, dokud cesta není celá. Cesta bude celá, až když ta cesta, říkám to furt, ale pojmenoval jsem si to takhle blbě, což to už je teďka jedno. Cesta obsahuje počáteční bod, který bude na konci. Cesta je celá true break a zase tady bude pro každý bod v mapě máme výpočetní bod, to jsme použili stejně jako tam nahoře. Vrátí, neodstraní z té cesty. Pokud ten bod mapy se nerovná 0 nebo -1, proto jsme dali tu -1, tak přiřadíme hodnotu než je aktuální. A to je právě tady pro ten výpočet. A zase hledáme, tohle je doprava, doleva, nahoru, dolů. A pokud minimálně jedno z toho tady je minimálně jedno z toho je true, tak cesta přidáme další bod, který má hodnoty, které jsou stejné jako